Ahoj, pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Omlouvám se, že aktulky nevídou, ale já jsem je začala natáčet a já nějak další dobu nemám tu správnou náladu na Sesko. Teďkon vlastně, uh, i když jsem třeba aktivně nehrála už třeba tři, tři měsíce, ne tři týdny, tři měsíce, tak jsem furt ale myslela na to, že zaplať si starečku dneska ať uh, už tě to vypršelo, ať, ať máš ty koně v pohodě, ať máš na natáčení v pohodě. A teď už jsem začala v poslední době i jakoby prdět na tu stračku, přestala jsem na to myslet a vůbec nějaký následko nemám pomyšlení, už mě to asi pomalu opouští, ale třeba možná jenom potřebuji nějakou pauzu, každopádně začala jsem natáčet aktulky a fakt jako jsem v půlce natáčení zjistila, že to není ono, že nemám na to náladu, že dneska prostě mě to nebaví a tak jsem si řekla, že to radši odložím, než abych. Protože fakt jako vnímám, jak strašně negativně s ním a nechci tu negativní náladu zrovna o narozeninách seská hodit na vás. Takže jsem si řekla, že je vhodnější asi udělat trošku pozitivnější videjko, ze kterého budu mít radost já a hlavně potom tím pádem i vy. Takže je možný, že ze seska v průběhu třeba, já nevím, toho, co ty narozeniny budou, vyjde to hledání podkoviček, nevím, jestli se na to budu jestli na to budu mít chuť, nebo uh, ty kvízy, ty odpovědi kvízu, protože jsou zase nějaký jiný ty ot otázky, takže možná něco takového v průběhu těch narozenin výjde, ale je možný, že vůbec, že se na to prostě vyprnu, že fakt jako na to tu náladu nedostanu. Ale abych vám trošičku vykompenzovala to, že teda dneska aktulky nejsou, tak uh, si z těch aktulek aspoň uděláme nakupovačku koníka, protože s aktulkama přišel i dartmurský pony. A vy ty nakupovačky zbožňujete a já zbožňuju nový plemena nebo objevování nových plamen a testování. Takže si půjdeme koupit koníka. Koníci jsou teda na stívku a já popravdě vůbec nevím kterýho, protože já když jsem se dívala na ty spoilery, co vycházely a ano, už se mi zase uklidila kočka do těžky, stále to neopravili, je to rozbitý a stále neopravili duplikát těch koček Star Stable, mě prostě vytáčí čudal víc a víc a, a není to, že by mě jako těšil víc a víc, jo, což bych spíš teďkom v tuto chvíli potřebovala. Každopádně koníky máme teda tady takhle, jsou vzhledově krásný, jsou asi jako haflingové, mi trošičku připadají, ale oh, nádherný, nádherný. Určitě si je prohlídneme a vyzkoušíme, až si nějakýho vybereme. Jakože tento se mi strašně líbí, musím říct, tento je fakt hezký. Uh, tento není špatný, ale asi to není úplně favorit. Tenhle se mi teda jako taky strašně líbí. A když zatřepal hlavičku, já jsem viděla, na čele měl puntík. Hm. Zaklepej tou kebulkou ještě. Já bych mu možná mohla změnit hřívu. O, vypadá jak blbeček, ale o. <laughs> Čekat, já si ho nechám takhle. Bych viděla i u ostatních případně nějaký znaky na čele. OK. Tenhle je fakt ale hrozně hezký. Vypadá jak ten peršík, který se mi taky strašně líbí. Černý to je taková klasika. Pak tu máme tohohle z toho. to není vošklivý, ale jsou hezčí. A pak je tu běloušek. Ten běloušek se mi i docela líbí, ale furt tu jsou... Toto je to je takový gotlandík. To je takový gotlandík, ty brdějo. Hm. Ale jako pěkný gotlandík, musím říct. Dobře, znaky na hlavě už nemají žádný, tak já zase zmíním tu hřívu zpátky na tu původní. A ty já fakt nevím, jestli chci tohle, anebo jestli chci tohle. Ale možná si vezmu tohle. Počkat, já si dám tohle sem, tady toho mám tady a teď si je trošku prohlídneme. Jo, ty tři vlastně, který se mi líbí, jsou tady. Víte co, já si asi přece jenom vezmu tohohle. Já nevím, mě je ne taky fakt jako hezoučkej. Ok, šeký má očíčka tenhle. Kouk na mě. Jo, ten má taky takový, ok. Uh, jo, já se vezmu asi toho. Ten se mi asi líbí nejvíc. Koníci, jak si můžete všimnout, stojí 850 Starcoinů tak to vypadá jejich speciální trik, který si ukážeme rovnou teď, protože tím, že s koníkem sedmý level aktuálně teď v tuto chvíli dělat to nebudu, tak bychom si ho za jízdy potom při neprohlídli. Takže takhle ještě jednou speciální triček. Je to takový, jakoby, nevím, proč, nevím, prostě, proč by to kdo koně učil? Já nevím, jo, já jsem neko nějak opět opakuju, takže je možný, že se to třeba koně učí a já o tom nevím, ale je to takový, jako, takový cirkusácký vystoupení možná tak, protože jinak jako nevidím v jiném nějakém třeba sportě nebo při drezuře uplatnění, jakože byste přijeli do toho drezurního obdelníku a teď vlastně jak si budete, jak budete vlastně dělat tu úklonu, tak jako že kuň zamává porotě nebo <laughs> vůbec nevím, je to takový divný a asi bych to, uh, asi bych místo toho dala něco jako zajímavějšího třeba. Určitě by se dal vymyslet nějaký zajímavější triček. Upřímně vůbec nevím, jakýmu dám jméno, vůbec nevím, jestli... Spíš v ní asi vidím holčičku, bude dospělá, bude to teda mer. Po dlouhým, ale opravdu dlouhým vybíráním jména jsem jí nakonec dala, teda jméno Dippy, protože ona je taková, ona se na mě furt šklebí <laughs> a je taková roztomilá, a myslím si, že jí to jméno sluší. Takže Dippy vlastně bude náš další koník kterýho si hnedka vyzkoušíme. No, konečně ty animace fungují tak, jak mají a hnedka ty společné chvilky vypadají fakt jako mnohem lépe. <laughs> Samozřejmě nesmí chybět prohlídkách hřív, takže se podíváme, jak vypadá. To je taková rozcuchaná trošičku, ta nevypadá š... počkat, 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 počkat. Já vůbec nevidím rozdíl mezi těmahle hřívama. Jak je? Jo, ach, tak už to, už to vnímám, už to. Já jsem slepou. Ona to má bradíčku, miláček. Oh. OK. Tak to potom jo, to potom jo. No, Bobíky se mi moc nelíbily, když jsme nakupovali tady ta střížená hříva. Vypadá divně, mně se nelíbí moc ty střížené hřívy. Copíky já třeba vůbec nedávám a nevím, jestli třeba nemám udělat dneska změnu. A ty copíky přece jenom třeba dát. Vůbec nevím, vůbec nevím. Ale třeba strašně se mi líbí ta bratka. Já na těch koních takhle ty vousky hrozně líbí. Já nevím, že se strašně líbí, takže jí možná... Ale zase se mi líbí víc tady ta hříva. Ach jo. Víte co, já si koupím... Uh, snad moje první copánky, tyjo. Já jsem si za životě nekoupila copánky a koupíme si první copánky. No a jelikož s dnešníma aktukama přišly i nové dečky do hry, které tyto koníci můžou nosit, tak tu dnešní nakupovačku trošku obzvláštníme tím, že si na tohohle koníka rovnou nakoupíme nebo složíme nový setík. Tak máme tu tyhle úplně nádherný nové dečky a mně nefunguje přibližování a oddalování v tom globálu. To zase rozbil něco. Ježiš, pro boha proč. Ach jo, no nic. Máme tu buď takhle s beránkem takový, nebo beránek úplně, ne s kožešínkou takovou, a, nebo bez kožešinky. A já vám nevím, co tomu koníkovi pořídit. Možná bych mu vzala zelenou? Určitě mu sluší bílá, to je jako rozhodně ta sluší všem koním, až teda na bílý, když jako bílem slušit může samozřejmě taky, ale nevynikne tolik ale teď je tu buď jakože s černou kožešínkou, nebo zelenou kožešínkou, nebo bez kožišinky. ale asi se mi líbí ty detaily té kožišinky. A nebo černou. Já nevím jakou. <laughs> já nevím jakou. Tak, já jsem si musela trošičku doplnit zásoby, protože jsem chudá. A vezmeme teda tu tmavou, protože tou tmavou dečkou se nedá nějak moc zkazit ty černý a bílý, jakoby se hodí ke všemu, na všechny koně, takže to je taková fakt jako univerzální. No a s novýma dečkama přišly ještě i nové bandáže, respektive kamašky. Ty vezmeme teda taky v černý, Přišli k tomu teda i takhle topíky, ale ty já si teď brát nebudu, protože mám v plánu jiný setík. Tak, tu máme teda tu dečku uh, kamašky, bordel ve skříně neskutečný, vůbec na to nekoukejte pro boha živýho, protože to je fakt jako zlo. <laughs> a a uzdečku mu dám asi teda hnědou, protože s tou černou by to strašně splývalo. Každopádně, vezmu si tohle černý, tohlensto černý tričo, protože máme ještě krásný počasí, je krásný teplo. Takže černý tričo, kalhoty si asi nechám bílý. A doplňky bych si nechala takhle hnědý, jak mám, takže v podstatě změním jenom to tričo na sobě ale hlavní je teďko nenajít něco pěkného na koníka. Já mám stříbrný detaily na botech, takže bych potřebovala úzdečku se stříbrnýma detailama, ale tu má tadyhle Tintin. Takže mu to tady vezmeme i se sedlem, já ho stejně budu odstrojovat teď. No a protože to je poníček, tak si myslím, že by mu slušla nějaká dekorace na ocázku. A chtělo by to, protože jsme takový do bílý, chtělo by to tak jako nějak trošičku zakomponovat nějakou barvičku. Nakonec jsem teda zvolila kytičku do hřívy, i když jsem chtěla mašličku na odsásek, ale myslím si, že tady ta kytička jí strašně sluší. No a teď už klasická prohlídka chodů koníka. Ježiš, ten je krásný, to je takový ňuňánek. klus, musím říct, že ten má fakt nádherný. Ten se mi hrozně líbí. Úplně si toho koně dokážu představit při drezuře. Je nádherný, nádherný, fakt je povedený. Co ale má tak krásný, že ten je fakt nádherný. Já nevím, já prostě koně, jakože fakt jsou pěkný. No, pozor, ano, zatím jakoby nemám. Ježiš, ten je nádherný, úplně, a ah, ten je fakt pěkný, tenhle ten chod. Musím říct, že ten koník, až teda na tu speciální animaci, na ten, na ten triček, který jako je fakt uh, mně nepochopitelný. Proč jako je vůbec u nějakého koně takovýhle trik. Tak nemám. Zatím, co bych tomu koni vytkla, je fakt nádherný. Podíváme se, podíváme se na prudký zastavení. Ano, ano, tohle to prudký zastavení, já mám ráda, mně se strašně líbí tady ten styl toho zastavování. Uh, podíváme se na vzepnutí, V zepnutí je takový hrozně rychlý, jakový, jakože hrozně rychle dopadá, ale to je asi v pohodě. To jako nevěděla bych to jako nějakou chybu nebo nějakou velkou překážku. Uh, myslím si, že je to fakt jako v pohodě vzepnutí. Je to jako jedna z mála, které jsou, uh, že mi fakt jako strašně nevadí. Není to úplně jakože topka, jako třeba má uh, Quattro pro mě v mých očích samozřejmě nebo pasofinu a ostatní koníci, u kterých jsem to zmiňovala. Ale není to třeba takový strašný vzepnutí, jako má, uh, já nevím, freeze. <laughs> a Nebo andálek, to se mi taky moc nelíbí to vzepnutí. No, uh, animace, když takhle koník stojí, jsou takový roztomilý. ano, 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 předvádí se. <laughs> to se mi líbí, to je takovej prostě, prostě poníček, takovej trouba. No jo, jasně, komediant. <laughs> Couvačka je, jak z tohohle pohledu, tak z tohohle pohledu fakt pěkná. To couvání se mi strašně líbí, jakože ale fakt hodně. A ještě se pojďme na skůčky. Jo, pomalý skůček je takovej OK. OK, to je fajn. To je v pohodě, a. U toho rychlého skoku mi vždycky hrozně vadí, jak uh, Sisko není schopný u žádného koně vlastně mm, vypočítat ten dopad, jo, aby dopadal ten kuň fakt jako na zemi a dopadá ve vzduchu. Vypadá to prostě strašně brbě, ale jinak je ten kuň fakt jako za mě povednej. Uh, určitě jeho koupě fakt nelituju, je krásná. A když budou potom jednou v budoucnu slavy, tak určitě tadyhle DP pořídím ještě nějakýho parťáka, určitě minimálně jednoho kamaráda jí pořídím. Takže já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že vám moc nevadí, že uh, že nevyšly aktulky. Jinak přišlo mi na Instagram pár dotazů, zda budu na nějaké akci odvery. Uh, já jsem teda se koukala, co je to za akci, protože vůbec uh, netuším, šlo to mimo mě. Pozvánku jsem nedostala, tak prosím vás, se mnou nepočítejte. A uh, přijde mi to takový jakoby neslušný přijít někam na, na, bez pozvání, takže navíc uh, dost dobře vím, že my s Verou se rádi nemáme, vím, že ona mě ráda nemá, já ji ráda taky nemám. To řeknu v pohodě na rovinu, takže... Uh, si myslím, že proto ta pozvánka ani nepřišla. A když vím, že ona mě nemá ráda a já ji nemám ráda, tak je to takový, jako že proč bych chodila uh, někam, kam nejsem pozvaná. A hlavně je to i takový prostě neslušný někam přijít. Já teda normálně ani na evropských serverech už nehraju, já jsem tam přestala hrát úplně, ten účet je samozřejmě furt můj, jo, já jsem ho nedarovala, neprodala, jenom jsem poskytla tím, že vlastně už na tom účtě bylo všechno zrujnovaný, tak jsem neměla už o co přijít, tak jsem poskytla údaje vlastně Danielční kamarádce, a by si spolu zahráli. Oni teda asi nehrajou, já nevím, nevšimla jsem si, že by spolu hráli, protože Dadulo nehraje, možná jestli chodí ona hrát sama, těžko říct, ale já tam nehraju, každopádně ten účet furt je můj, ale i kdyby jsem třeba byla pozvaná, tak by jsem minimálně do toho hovoru přišla fanoušky pozdravit, pokecat s nimi na chvilku, ale jo, jak říkám, je to prostě podle neslušný jít někam, kam nejste zvaní. Jako fanoušek bych tam přijít nedokázala, protože jsou tam lidi, který já nemám ráda a nebo který neznám. Takže jako fanoušek určitě to u mě nehrozí. A jak, jak, jak říkám, jako tvůrce tam nepřijdu, protože je to prostě podle mě neslušný. Takže takže tolik k tomuhle. Odpovím vám takhle videem, protože jsem strašně líná odpovídat prostě na dotazy, kdyby se náhodou začaly hromadit, protože jich už pár přišlo tak je možný, že ještě nějaký přijdou. Tak ať to víte, se mnou nepočítejte. Já se s váma dneska loučím, doufám, že se vám video líbilo. Určitě nezapomeňte napsat do komentářů, jak se vám líbí. <laughs> on se něj šklebí. <laughs> jak se vám líbí tyto konici. Já jsem fakt jako docela nadšená, docela jakože na to, jak jsem na první pohled, jsem v něm viděla hodně haflinga a říkala jsem si, hm, dobrý, tak druhý hafling, trošku upravený, no. Tak musím říct, že ty chody uh, mě fakt jako hodně příjemně překvapily, hodně mě to potěšilo a určitě tohohle koníka fakt nelituje. Nádherný, jsem za ní ráda. My se uvidíme u nějakého dalšího videa, vůbec nevím kdy, protože uh, upřímně. Přímě nevím, jak dostanu náladu. Tento týden vám hlavně hodně nabitej. Já moc děkuji za zhlédnutí. Určitě budu ráda, když mi dáte komentářem nebo lajkem vědět, jak se vám video líbilo. A určitě, pokud ještě nemáte odběr, protože pozor, neodběratelů se na má videa dívá víc než odběratelů, takže pokud ještě nemáte odběr, tak ho utíkejte hodit, protože jinak si vás nejdu. <laughs> no, já moc děkuji za veškerou vaši podporu. Mějte si krásně. Ahoj!